co tady mám? Gumičky, mám tady ty krosy dané, dobrý, ne? Co na to říkáš? Pojď se podívat, vole, co na to říkáš, vole? Kurva, vole, to z toho nejde oddělat, to vole, ale nejedno. Tady ty jsou dobrý právě, ale tady ty jsou takový horší, no, vole. To je dobrý, no. Dobrý drapák, vole. No. Ale tady toto, no. No, ale to si myslím, že bude taky dobrý. Ano, ten předek snad, jo. Takový to, no. To je kameň. Že jo, vole.